tomu se možná ta cesta k dnešnímu dní dává trošku delší, pikatější, ale my všichni víme, že ta správná rozhodnutí většinou nebývají o té přímé cestě, ale o to víc potom té cílové rovince ty plody chutnají tak, jak mají. Ptám se vás, ženicho pane Martine Štěpáne, zda si berete přítomnou nevěstu slečnu Pavlu Doležilovou za manželku z opravdové lásky bez jakéhokoliv donucení? Ano. Děkuji. I vás se ptám, nevěsto slečno Pavlo Doležilová, zda si přítomného ženicha pana Martina Štěpána berete za manžela z opravdové lásky bez jakéhokoliv donucení? Ano. Děkuji. Well, I know I had it all on the line. But don't just sit with folded hands and become blind. 'Cause even when there is no star in sight, you'll always be my only guiding light. Late in my youth, well, I'm still in to believe in, and you know I'll go your way. Cause I know I had it.
Děkuji.